Zdravím všechny diváky, já jsem Headshot.cz a dneska si zahrajeme Minecraft Smile Mod. Tento mod je půlka Technic Packu a půlka černého Minecraftu. Takže si tady takhle uděláme Smile Mod. Hra o přežití. Vypnu to, zapnu to. Vypnu to. Zdroj. Nevím. Tak. Tvořit. Takže, jdeme na to. V popisku videa bude stáhnutí, jestli to tam zapomenu dát. A tam tím se to načítá. A je to. A kraj. Jo. Tak, normální krajina. Jsou ty nové kytky Indigo Dye. Au. Tady je tam není to rubber tree. A tady máme ptáčka z mod, Creative mod. Takže my bychom mohli začít asi někde si hledat barák. Nejde. Co to je bobr? No to je medvěd. Čau kámo. Nebruč. Je prase, nějaký divočák, srnka. A už tady máme aktivní ty vesnice, které změny nejen moc, takže půjdeme nějakou najít, si ji označíme a ať víme, kde je. Jdu dobře. Nejdu. Naopak tam. V té pouši. Teď jdu dobře. Nevidím. Jo. Takže jsou tady rovně. Jsou tady dokonce 3 vesnice. Buralgan, Bural Kujal a Bural Mahaj. Tady je kachna, lvíče a ropa. Se nám bude potom hodit. Jo, už to tady bude. Je, tady jsou ty. Tady jsou dobré, tady takové ohňky. Tady jsem vyznám. Co bude? A tam už je vesnice. Tady jsou hadi, není bacha. Vás můžou otrávit, to mi právě nechcem. A první vesničaní. Tady pravděpodobně bude jejich místnost. No a tady? Jo, tady. Jo, takže potřebuji ty vole. No, tak to budou stavit přežití. Počkej, co prodáváte? Páskuj, turmece, rýžu, hinstandu. A prostě nějaké kravinky. Bazar. Možná si to ještě tady označím. Nair. Tak. To ohnivého pracha. Jo, a jinak tohle jsou není ty money item, vidíte, klikám nic. To je jak se craftí, to se bude hodit, to bylo taky v tom modu. Já se podívám o ohní, tady, ohnivý prach. Tady bude někde nakreslené, co se to craftí. Jo, tady, ohnivá koule. To si potom můžeme vykraftit z toho. Tak. Tady jsou ty velké stromy. No nic, tak půjdeme se na nějaký pěkný biom. Možná tady na pouště.
A já, jestli to bude moc dlouho trvat, tak všechno udělat v outscreenu. Ale jinak, já vám ještě nechám ukázat, co tady všechno teda bude. Tady je nějaký Santa moc, tady jsou mašinky, tady je drily, ty se potom vykraftím, ty vím, vykraftí. Tady jsou brnka. Prostě je tady z toho strašně moc. Chce i hůlky. Tady jsou zbraně. A můžeme si vykraftit potom tohle. Boomerang. Co brnka, prostě všechno. Nejvíce tady zabírá tady těch bloků. To je jedno, takže půjdu skácet strom. Ty vole, ne. A tady jsou delfíny, na ní si můžeme zajezdit. Není to žralok, to je piranha. To potom mě půjde. Ale radinak, ten mě taky může otravit, ale můžu na něm jezdit. Pojď sem. Pojedu na delfínovi. Pojď sem. Potom si můžeme ani chočit koně. To se mi všechno na těch modech. A jo. Jak ho pojmenujem? Nevím. Delfín. Jezdím na delfínovi. Jeď. Do západu slunce. No nic. Tak toho delfína necháme plavat. Jak se s něho vysedá? Čečko? No. Jo, X. Tak. Skácíme se strom a uděláme si první zbraň. Takže dům budu asi dělat v outscreenu, ale to tady takhle dělám. Protože bude nějaký velký. A to by trvalo hodně dlouho. Takže pokud vám to nevadí, tak to budu všechno dělat v outscreenu. A takové. První díl bude poměrně nudný, druhý už se to bude taky trošku nudný, ale potom už to půjde všechno, jak budeme vyrábět ty mašiny a sedla a půjdeme do dolu, tak už to potom bude trošku lepší. Protože mi to taky ze začátku nebavilo. Tak a máme boomerang. 1, 2, 3. Pro mě to si ulovit. Jinak, jestli nevíte, jak to funguje, tak normálně držíte pravým a potom pustíte. Sakra. Co se jim hodíme takhle. Hop. Tak, vidíte? Ale tam je laň. Z toho je hide. Z hideu je takové divné branko. Tak, pojď. Trefa. Ještě. Joj. Je hide? Není. Ještě trefím tady. Ne! Jenom zkušenosti. To se asi spletlo. Ale já na ní jdu. Pojď sem. Ovečko. Proč mají tak divné? Co to je? Jo, to je ta další vesnice. Pojď sem. To je, nebudu nahánět v celém dílu. Už je, skoro po ní. Cípni! Pojď. Jo, hajt, to je ono. Nebo fur. Podíváme se, co se to dá craftit. Fur. Jo, to je ono, to je to. Takové pěkné. Tak si vybereme nějakou teda krajinu. Ale mi se to hodně líbilo tam na tom místě, takže se vrátíme. Já to ale asi vystřihnu v tamtom díle. Jako v tom. Takže tohle bude zatím to.
Takže já vás teď na chvilku... A nebo ne, to dojdu. Tady. Tady si to všechno vykácím. A já si myslím, že tohle na ukázku tohle módu mohlo stačit. Uvidíme se v dalším díle, až už tady budu mít barák. Já si to tady takhle označím. Home of screen. Tak. Asi jsem to napsal blbě, ale to je jedno. Takže já bych to ukončil na tady tom stromu. Bude to posvátný strom. Já si to takhle poznačím. Na fuk. Tak. A ještě je takhle nahoru. Tak. A já se teda s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím zdarec!